Vlastně to musíme uvíct zase jo. Teďka, jakoby. Dobrý den. Dobrý den, tady od moře. Střih. To jsme došli daleko. Tak my jsme akorát před chvilku vstali takhle a jdeme takhle po pláži, protože jsme zjistili, že Amy mamka šla s psama rovnou někam na kafíčko tady do restaurace. Tak se jdeme připojit, protože my jako si tu vacation užíváme i tím stem, že vlastně nevstáváme úplně jako... Včas, vstáváme kolem 10. třeba, takže se jdeme dopřipojit na snídani tady a pak už plážováníčko. Plážováníčko a ještě nevíme, co budeme dneska dělat, takže uvidíme. Přesně tak, každopádně víme to, což vám zítra ukážeme zase, že jsme našli si teďka ještě svůj apartmán na ten čas, kdy tady budou i holky, když bude tenhle ten menší, takže zítra vám ukážeme ještě room tour našeho nového apartmánu, který jsme zařídili včera. Jo. Amy ho úplně pořešila, když jsem byl cvičit. Akorát, že budeme normálně furt trávit čas v tomhletom apartmánu a do toho našeho budeme chodit spát, aby jsme se tam nemačkali, aby jsme se měli kde sprchovat a tak dále, aby tam nebyla jenom jedna koupelna. Protože ten apartmán je reálně barák vedle, jakože od barák ten, kde jsme my, od toho, kde jsme teďka, je třeba 5 metrů. Jo, takže to fakt jenom vyjdeme to a jsme hnedka v tom, takže to je pecka. A teďka jdeme na to kafíčko. A tady už se můžeme rovnou podívat, tady už opalmovaná restauračka na kafí. Tady takhle, tohle to je vončo. Takže se na to jdeme podívat. A co jsme si všimli, že tady je dost zvláštní, tak tyhle ty restaurace, které jsou na těch plážích, tak žádná z nich nemá večeře. Tady všichni hrajou jenom na oběd, tady jsou prostě daily přesně. Lidi a v noci tady na této části, co jsme my, tak nic prostě zavřeno, jo. Nevaříme. Konec. Ale tam dál je úplný centrum a tam je to boží tam už to jede bomby. Tak teď tady musíme najít mamku někde, určitě s výhledem na moříčko. No jo, už ji vidím, tady je. Už tady chilluje. Ahoj! Dobré ráno. Ty to tady máš úplně krásně. Ano, tady máte snídaní. Tak to je boží, tak to je bomba. Koukněte se, jak má čokoládovou pusu, protože maminka nám tady koupila no. A připravila takovýhle croissant. Jsem dostal takový čokoládový. Děkujeme. No, smaž mi na mě. Vidíte, je asi dobrý. Ježišmarja. A tak to jsem si pomohl. A tady mám já croissant. Koukejte se na to, jo. Oh. To je boží. Maminko, děkujeme strašně moc. My už tady plážujeme, je to tak? Jo, já se opaluju. Přesně tak a teďka prostě je úplně nejvíc boží, že tady takhle tady sedneme. Vyřídili jsme nějaký maily, co jsme měli udělat, takže office prostě na plážičce. Amy už tady přitom chytá barvu. Je to boží. A jsme docela splavený, takže by je na čase podle mě do moře jít. Co si na to myslíš? Počkej, chci říct, že tohleto stínítko je úplně nejlepší věc, aby na vás nesvítilo sluníčko na obličeji, ale nemusíte hledat stín. To je jo, boží. Je to boží. Ještě se s váma chci podělit o jednu věc. Táta mi koupil takovýhle boty. Díky, táto. Jakože s tou masážní podložkou, takový to, že to je zdravý na nohy. A první den, tak jsem na tom reálně vydržel třeba 5 minut, takže jsem si musel střídat boty. Ale třetí den už to zvládám a jsem schopný v tom dojít až na pláž, takže fakt dobrý. Možná si říkáte, jakože jsem si prdlík, ale fakt to mega bolelo. Emi může potvrdit. Jo, mega to bolí, potvrď. Já jsem to taky zkoušela. Bolí to. Bolí to. To mi teďka opět připomnělo tu pohádku. Jak se budí princezny, jestli to znáte, tu českou pohádku, jak on tam říká. Ale já jsem fakt hodně stonal. Já jsem měl jinou rýmu, vážnější rýmu než všichni ostatní, že jo, mama? Ano, ano, synku. Tak co, jaká je voda? Je fakt teplá, jakože je to opět bazének. Já se opět těším, co na to bude říkat Adámek s Kákou. Tak jak si můžete všimnout, tak Amy se nachází aktuálně asi 10 metrů od břehu a voda jí je po kotníky. A teďka to funguje tak, že teďka jdete, dostanete se do fáze, že vám ta voda bude přibližně tak jako takhle po kolena, možná po zadek. A asi dalších 10 metrů potom, tak zase ta voda vystoupá. Co děláš? Studený? Jo, Amy jde plavat a teďka přeplave tady tu jámu a když by šla ještě dál, tak jí to zase bude po kotníky ta voda. Sledujte a teď by se to mělo zase zvedat. Amy 50 metrů od břehu a zase jí to je po kolena prostě. Já vás jdu vrátit zpátky na lehátko a jdu taky do vody. Každopádně jsme říkali, že na Itálii je tady to moře mega čistý, takže dobrý. Tak čau, počkejte tady, jo. Já vám musím říct jeden for, jo. Takže Tomášek tady furt básnil o těch svých pantoflíčkách oranžových. Tak, no thank you. Jak nám tady básnil, jak vám tady básnil o těch oranžových pantoflíčkách svých, tak si je... Za který děkuju tátovi. Díky, táto. Tak,
minule, když jsme šli do moře, tak já nechávám pantofle dál od moře. A on říká, ne, nechám je tak daleko, prostě pak budeme muset jít hrozný kus k ním. A říkám, ale chápeš to, že ti to odnese voda? A teďka on si je nechal inteligentně úplně blízko a teď přišel k tomu břehu a úplně do p... A viděl tam jenom jednu botu svoji a ta druhá byla úplně někde v háji odplavaná prostě v moři. Já jsem se mu tak vysmála, to bylo geniální. Za to řekneš k nám tomu něco? Ne. Ne. Love you. Love you. Po pláži tak je lunch time, takže si jdeme teďka uvařit tady doma, takže za to, co ty tady děláš? Já tady louku. A co to bude, až to bude? A bude to okurkový salát, protože já vždycky nastrouhám okurky a dády to celý ochutí. Takže to je takový teamwork. A já mám tady na starost masodu k tomu udělat s takovým dobrým italským kořením, který jsme tady pořídili. Mají teda jediný, ale je fakt výborný. Takže budeme mít takovouhle fresh obídek se salátem, takže koupí se pecka. Na tohle estetický. Natočte. Koukejte. ASMR vizuální. Já mám dostrouháno, kde Tomáš teďka dělá masíčko. Já už jsem v procesu pečení. A čekujte to, tohle je to koření, to jsem předtím nemohl najít. To je jediný, co se tady v Itálii prodává. Nemají prostě takový ty, jak máte v Česku ty pitlíčky jednotlivý, tak to tady neexistuje. Že máte jenom takhle, že tam je pepř, sůl a další dobrý věci. Vždycky to vypadá takhle a je to fakt dobrý, je to výborný úplně. A můj salát už jenom čeká na koření, nebo koření, dochucení od Dádyho, takže už to bude skoro hotový. Aleluja. Tak už to tady máme připravený, tady okurkový salátek, masíčko a můžeme jít papat a s tímhletím krásným výhledem. A ještě jako dezert, tak tady máme ze včera z večeře pizzu. Pravou italskou pizzu. Let's go. My máme po obědě, akorát jsme zkoukli pro vás vlastně první video, který bude vycházet tady z Itálie, který je úplně boží, takže se vlastně dejte nám vědět do komentářů, jak se vám líbilo, vy už toho viděli. Je to bomba, je to my bomba. Jsme z toho úplně nadšení. Takže opět děkujeme Timovi i za tohleto video, až se stříhá. Jasně tak. A my teďka vyrážíme na plážičku zase opět, prostě obídek, chill a zase pláž, kterou máme hned prostě tady. Ale na pláži, já s maminkou tam zacvičíme. A Tomáš s Dádym jdou kam? Do fitka. A víte proč? Počkej tady s nima. Protože my jsme si koupili, aby jsme jako si to potvrdili, jak jsme koupili měsíční permici. A já jelikož jsem tady jenom na 2 týdny, nebo na 2 a kousek týdne, tak to musím pořádně využít, takže musím bombit teďka pořád, když mám tu permici, že jo? Právě. Tím jsem si to pojistil, takže doporučuji, jestli se nemůžete dokopat do fitka, tak si kupte permici, ať se tam dokopete. Že nám bude líto těch peněz za to, že jo? To jo, no. Takže budeme mít i trošku produktivní odpoledne. Ale první si jdeme odpočinout ještě na pláž, samozřejmě, že jo. Papa, užij si fitko. Vyrážím. My jdeme cvičit s maminkou. Makáme tady všichni. Makáme všichni. Here we go. Jdem bomby. Takže tohle je naše fitko, jak si můžete všimnout, tak docela přervaný dneska. Takže jsme usoudili, že bude ideální chodit cvičit, když mají tu jejich siestu, když všichni odpočívají. Takže pro příště, no. My už tady bušíme, ale spíš hrajeme tady kuličku. Ano, hodíme kuličku. Musí být zelená, to jinak... Zelený, a, to bylo blízko. To bylo málem. Málem, ale dobrý. Dobrý, hotovo. A je to. Dost plná posilovna, takže dobrý adrenalin. A teď jsem na hladě já. Tady dobrý prsa. Ale mám červenou kuličku. A držíme kuličku. Aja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 j
Tak, teďka jdem bench. Vy jste ani nevěřili, jakou váhu tam máme. Kovejdle s nohama nahoru. Zajímavá to strategie. A jedem. Takže začíná být dobrý, takhle to vypadá, takže jedem. Incline bench na procítění nesmí chybět, to je jasný. Nějak se na tu pláž prostě připravit musíme, že jo?
Zaber, nepomůžu ti. To dáš sám? Super. Tak si myslím, že we done good today. Tak my máme odmakáno, máme docvičeno a teďka máme za odměnu. Takhle jsme si tady dali kafíčko s takovýmhle výhledem, že jo, máme na mořičko. Je boží. Teď Pipino. My už máme hotový kafíčko a teďka jdeme ještě na procházku s pesama po pláži, protože to mají rádi, že jo? Milujou. Takže tady jdou teďka po plážičce, já vám to ukážu, to je roztomilý, oni to úplně milujou. A je úplně krásný nebe. Takhle tady jdeme po plážičce. Ještě je takovejhle malinký polozápadík. A pesinky si to tady štrádujou po pláži. To je bomba. To se mi tady strašně líbí, že většinou s tím mají všichni hrozný problém, když mají psy na pláži lidi, že jo? Přesně, nikde nesměj. Právě. Jsi a na pláž. Tady je úplně spoustu psů na tu pláži, všichni tady s nima chodí na procházky a ty psy jsou úplně nadšený z toho. To je tak hezký prostě, viď? Jo, je to úplně boží. Jsme tady prostě úplně sami na tu pláži, to je bombastický. Já mám tady klasicky italskou večeři, těstoviny s rečetovou omáčkou, je to nejvíc top. Uvařila mi to moje nejúžasnější maminka. A my tady máme takhle hezky přichystaný celý stůl, tady maso, další těstoviny, takovýhle hezký. No jo. Samozřejmě, to je ten ochutnávací salát z oběda a je to paráda. Takže se nám tam takhle blejská hezky v pozadí, teď to určitě nebude. Počkej chvíli, počkej, on to určitě bude. Natoči. A teď si to pobyl. Na to často nebo co tam mluvil? Jo, mám to. Teďka večer ještě tak to jdeme na zmrzku takhle v 11 večer nebo v 11:30 v noci, dáme si tady zmrzlinu, tady mají úplně výborně, kde se stojí fronta. My jsme tam už jednou byli a byli jsme tam asi v 11:30 a v 11:30 tam bylo třeba 30 lidí ve frontě před náma, že úplně masakr. A mají tam a fakt dobrou tu zmrzlinu. Přesně, takže... A ten kornoutek hlavně je hrozně dobrý. Takže vám ukážeme, jak vypadá tady nejvyhlášenější zmrzlina tady v Itálii a vyrážíme všichni spolu na zmrzku. Jo. Jsem takhle sladil oranžový tričko s oranžovýma botama. A já jsem sladila kraťásky s hnědýma, s hnědým topíkem a s žabkama. V pořádku. Ty žabky nejsou slazený, ale to je jedno. Koukejte, jak mi svítí boty v tomhletom světle. Tak jsme tady, jsme v takovém tom pomyslném centříčku tady a čekujte to, jo, masakr. Je, já vám ukážu důkaz, jo, vydržte. 23.12, ty to máš ještě horší. Prostě 11:45 večer a tady zmrzlinárna vyhlášená široko daleko, tak to tady vypadá takhle, prosím. Tohle to celý je takhle fronta, až tamhle dozadu, kde si můžete dát zmrzlinu. A až vevnitř si můžete objednat. Přesně, a nejdřív musíte zaplatit a potom až vám to dají dokonce. Takže vyhlášený a těším se na to, ale co ty? Já taky, strašně. Takže my jsme šli držet frontu napřed a oni ještě parkujou. Takže... Protože to na chvilku bude asi tohle. To bude, no. Ale za to to stojí, protože to zmrzlené je top. Top strop. Top strop. Už se blížíme. Čekujte to, dámy a pánové. Jsou prostě domácí zmrzliny a fakt jako úplně boží. Tak Amy už má. Oh yeah. Mám čokoládovou. Já to vidím na melounovou a na sušenkovou nějakou. Tak u mě vyhrála zase melounová, takový ten oranžový meloun a nějaká sušenková. A jako ta sušenková je fakt masakr. Takže fakt? Dobrý. Jako nepoznám, co to je, znám tu chuť. Můžu být ve videu, prosím. Takže dobrý, jo? 10 nebo kolik? 12 A tady ukáž, takhle jsou taká hezký. Tohle je pláž. A na těch plážích také tak jsou bejsnutý ty jednotlivý restaurace. Je to mega hezký. A jde party tady. Tak se jdeme zapojit do party. Dáme na drink. Je taková jako frej. Pouhou se tomu říká. Říká Amy vždycky. Pouhou restaurace, jdeme na drinkoš. Let's go. A tady vedle party, tak tady mají takhle další stoly venku, přímo na pláži, na písku. Boží, dobře jsi to vybrala, člověče. Jsem nevybrala já. Jo. Já jsem jakoby nevybrala, ale úplně mi padla do oka a od začátku, co jsme tady, tak jsem říkala, že bych sem chtěla, takže tady teďka jsem. Bav. Takže, dámy a pánové, toto bude všechno. Jste úplně vykydla, já si musím sednout nějak normálně. Toto bude všechno pro dnešní video. Doufám, že se vám líbilo. My ještě jdeme hrát teďka karty, ale... Jdeme, jo. Jdeme.
ale už video ukončíme, aby jsme ho neukončovali úplně o půlnoci. Ano. A děkujeme, že jste ho dokoukali až sem. Těšíme se na váš u dalšího videa. A to už bude s holkama, protože zítra přijížděj, takže od zítra plná sestava, rozjíždíme to, jo? Rozjíždíme to a máte se na co těšit. Ano. Takže nezapomeňte dát odběr, like a milujeme vás. Ahoj! Co to bylo? Já nevím. Já jsem se nějak zasek, počkej. Ještě jednou ten konec. Takže nezapomeňte dát odběr, like a mega vás všechny milujeme. A vidíme se zase zítra. Čau!